David Buchta drží ve své ruce cenu pro nejlepšího hráče utkání. Trochu se zdržel v šatně, než přišel na rozhovor, to už máte za sebou vítězný pokřik. Jo, určitě, tak první se musí jít první do šatny, se to určitě oslavit, zakřičet si a až potom ty povinnosti ostatní. No křičelo se dnes hlavně díky vám, tak jaké to bylo si zase zakřičet? Jo, tak konečně jsme vyhráli, vlastně teďka se nám ty poslední zápasy úplně nepovedly, tak jak jsme si představovali. A vlastně první poločas taky měli jsme tam plno situací, které jsme mohli dohrát do gólu nebo prostě lépe vyřešit. Já jsem tam nějaký střel. Ale zase jsme inkasovali, prohrávali jsme, co jsme si řekli v šatně a já myslím, že se ukázala naše síla a v druhý poločas jsme to otočili. Já jsem dal dva góly poprvé vlastně v lize, dva góly v jednom zápase, takže jsem moc šťastný a hlavně jsem rád, že jsme vyhráli. Vy říkáte, ukázala se naše síla. Ukázalo se asi taky to, že je Baník týmem druhých poločasů. Jak mi to vysvětlíte? Kdybych věděl, tak vám to řeknu. Samozřejmě bychom byli rádi, kdybychom už třeba v prvním poločase vedli nějakým větším rozdílem, ale zatím to je takhle a my se snažíme pracovat každý zápas, tak i když se to podaří prostě v druhém poločase tak, a vyhrajeme, tak to nevadí. No. Trenér Pavel Hapal vás chválil, už jsme to tu zmiňovali, vy jste se v minulé sezóně jednou jedinkrát trefil, teď jste na 4 gólech, tak co je jinak v této sezóně ve vašem případě? Nevím, no, já se snažím pracovat pořád stejně. Na tréninku snažím se vyhledávat ty situace a zakončovat to prostě s klidem a myslím si, že se mi to v těch zápasech teďka vyplácí. Máte nějaký speciální plán s tou cenou? Ne, nemám. Vystavím si doma.